Počkej, co to dělá? Já nevím. A to, že o mě víš, protože ty všechno. Všechno, co máš na Facebooku a tam je. A já mám na Facebooku totiž všechno, já normálně srdce, jsem tam Facebooku. Už jsem odezal nechci. A Tak já mám Facebook, o tom nic nevím. už se mě zdala jenom prostě ta fyzická strana. Děláte? A ty jsi na To je krutý a takhle se tváříš normálně? Co, nechat? Vůbec. Tvoj reformou. Prosím tě, latino kafe na reflexi. Možná už jsem se přesunul do jazz klubu, ale není to jít. Vím já? Ne. A tak my jsme prostě jednu reprezentativní na Facebook, jo. No, to je ona, to je ona, to je. Na Facebooku do Alba. Ano, ano. No, to se jí to zkusím to. I když je podnapila. Ne, podnapila, je Linda. Nikdy není podnapila, nikdy. Sakra, víš, že jsem podnapila. Ale z těch očí. Ty mě blbý, že on čte myšlenky.